Nesmíš moc zatáčet. Můžu. A to je zkoušen. Jedeme. Pakčí to. Jede to. A jedeme. Tak jo, hej, počkej, si vydám mobil. Internet. Tak jo, pojď. Ptášek tam není, jej. Tak jo, chyť to. Jo, ej. Oh. Ne! Proč jsi to nezavřel, ty malý? No tak dobrý, jak jdeme. Okay. Pak ti to. Yes. Dobrý. Jedeme. Jak provinka průvána. Nepadá mi mobil. Já mám na to dobrý místo, hej. Mám dobrý kolo. Nestrkej do mě, jo. Vypadám to. Ty vole, ne. Hej, teď prostě jedu, neslyším, že mi spadne mobil a jedu bez něj. To se mi nahrávání, takže jdeme znova. Jo. Dobrý. A jo, se mi tam vypla. Tak jedeme. No tak to objedu nechci, aby se mi postaralo mobilní vole. Já? Co? Jste byl vyrobená tohle důle? Ne. Jo. V roce 2004 u nás nebudu Juli, mě spadl trošku mobil. Škoda. Víš, že si nemusíš na YouTube
OK. Bude to všechno ze lidí, takže ono se mi to pořád stopuje. Takže já tohle video ukončím. Až budu mít vyčištěný mobil, tak prostě budu natáčet díl a taky na kole. Tak jo, pro dnešní video bylo to všechno a čus.